Technické novinky. Na štátnom majetku v Žebiciach predviedli novú plne mechanizovanú sústavu žacích strojov určenú na zber krmovín. Rezačka urýchľuje sušenie sena. Lúčovitý stroj obracia a zhrabúva krmovinu. Rezačka si nakoniec seno zbiera sama a transportuje do pripojeného voza, ktorým sa krmovina dopravuje až do senníka. Dvíhacie brány, to je jedna z dvoch noviniek, ktoré vyrobila Agrotech na Broudnici nad Labem. Praktické zariadenie, zdvih a sklápanie uľahčuje čistenie od... Ďalšou výhodou je ľahké prevážanie tohto náradia v teréne. Nový tanierový rozmetač sa lepšie udržuje a čistí ako doteraz používaný rozmetač špirálový. Okrem toho umožňuje pravidelné sypanie rôznych druhov hnojí. Oba stroje s úspechom pomáhajú mnohým družstvám a štátnym majetkom pri tohoročných jarných prácach. Jsme v zemědělské mechanizační škole ve Strážnici. Žáky jsou mladí pracovníci zemědělských družstev. Naučí se tu dokonale zacházet s různými stroji. Poznatky z teorie si tak ověřují i prakticky. Také se tu učí dbát dopravních předpisů. Pamatuje se i na silnice, vždyť traktory ku příkladu zavinují velké procento silničních nehod. Proto zde byly vybudovány zkušební silnice s dopravními značkami, na kterých se mladí lidé pod dozorem zkušených instruktorů učí jezdit přesně podle dopravních předpisů. Podle letošního počasí by to asi nikoho nenapadlo, ale žně už jsou tady, i když zatím v nejteplejší části jižního Slovenska. Družstevníci z Vojnic, každoročně jedni z prvých v republice, začali sklízet letošní úrodu ječmene. Před ostatními družstvy mají velkou výhodu. V jejich řadách je 257 mladých družstevníků. Z iniciativy mladých se ve Vojnicích zavázali, že splní 5letku za 4 roky. Letošní žně jsou tedy prověrkou jejich připravenosti. V Domášově se letos poprvé čpavkovala kukuřice. Oba noví příchozí dokázali pronikavě zlepšit organizaci v družstvu. Jarní práce byly hotovy už za 8 dní. Zavedli také volné ustájení skotu, které se projevilo ve výrobě mléka a v poklesu nákazy tuberkulózou. Družstevníci z jednotného rolnického družstva Starý Kolín začali hospodáriť systémom 2 zberov do roka. Na poli, kde mali zemiaky, zasejú teraz kukuricu. Na inom budú sadiť kél a karfiol. Tam, kde bola mrkva, zasadia ešte šalát. Znamená to, pravda, dobrú prípravu pôdy.
Pretože sa im tento systém osvedčuje, zaviazali sa splniť 5-ročnicu za 4 roky. Každoročně týž pohled poskytují pole s dozrálým obilím. Naši dědové ho znají stejně důvěrně jako my. Ale sklidit z těchto polí úrodu během 14 až 18 dní stalo se heslem teprve dnešních hospodářů. A k tomu je zapotřebí i nových metod a nové technologie. V jednotném zemědělském družstvu Zábědov vyjeli poprvé na obilné lány řádkovače. Ty připravují pokosené klasy pro kombajn, který dokončuje sklizeň a provádí výmlat. V době mezi pokosením a výmlatem má obilí čas proschnout. Je to takzvaná dvoufázová sklizeň, která se v letošním roce rychle rozšiřuje. Zejména při proměnlivém počasí je to výhodný způsob, jak rychle a bezestrátově sklidit. Žně za 14 až 18 dní. Taková je výzva břeclavských družstevníků. Sklidíme včas a beze ztrát. Odpovídají zemědělci z celé republiky. My dodáváme a bez úrazů. Nepodceňujte bezpečnostní opatření. Nebyla vymýšlena proto, aby stížila práci. Naopak, kolik úrazů a zbytečných zavinilo jejich zanedbávání. Tentokrát to byl jen panák ze slámy. Příště by to mohl být člověk. Nepříznivé počasí v podhorských a horských oblastech stěžuje sklizeň sena. Zkuste tyto ztráty přepočíst na litry mléka. Bude to nepříjemně vysoké číslo. Ve výzkumném ústavu živočišné výroby ve Vyglaši si však dovedli s rozpršeným počasím poradit. Čerstvě pokosenou trávu či nedosušené seno silážují. O své zkušenosti se rádi podělili s ostatními. Dny nové techniky v silážování se staly malou zemědělskou tribunou. Ukázali tu také novinku. Krechty se nezasypávají zeminou, ale přikrývají plachtami z umělé hmoty. Ano, chce to jen trochu přemýšlet a pak i nad deštěm se dá vyzrát. Už jste někdy vybírali brambory? Tak aspoň víte, jak bolí od schýbání záda. Družstevníci z Cholupic u Prahy sklízejí letos poprvé pomocí kombajnu na brambory z Německé demokratické republiky. Z několika brást najednou vyhazuje oběžné kolo brambory družstevnicím přímo pod ruce. A ty je už jenom třídí. Přebrané brambory nakládá transportér přímo na balník. Kombajnem se sklidí za dopoledne až 240 metráků. Zkrátka a dobře, nový kombajn a 8 pracovníků dokáží udělat za půl dne tolik, kolik muselo dříve dělat 20 lidí celý den. Príkaz dňa znie čo najrýchlejšie zobrať cukrovku. Družstevníci v Trebišove na východnom Slovensku začali včas. Zberajú až 600 metrických centov z hektára.
Predseda družstva Juraj Lopatník je s takou peknou úrodou spokojný. Trebišovsky odvážajú cukrovku z polí rovno na spracovanie. Ich zásluhou sa trebišovský cukrovar rozbehol naplno a za 7 dní vyrobil takmer 90 vagónov cukru. Na mnohých miestach je však repa ešte v zemi a stráca cukornatosť. Musí sa preto využiť každá vhodná chvíľa na zber a zvoz do cukrovarov. Odjakživa sbírali v Maďarsku z keříků na polích červenou a zelenou papriku z chrbené česačky. Ale co bylo odedávna, nemusí být navždycky, řekli si na vzorném statku v Šorokšáru a sestrojili takovéhle pojízdné zařízení. Práce s ním je rychlejší a pro česačky také pohodlnější. Nového zařízení lze používat při sklizni i jiných plodin, například rajčat. Pro vrtulníky je v rozlehlé sovětské zemi neobyčejně široká možnost použití. Kam letí tyhle? Na pomoc geologům, k lovcům do tajgy nebo s poštou do dalekých osad v horách? Tentokrát se vypravili na pomoc zemědělství. Vrtulník K-15M má totiž speciální zařízení pro chemické ošetření rostlin. Jak pro práškové, tak i tekuté chemikálie. Vzdušný proud způsobený vrtulemi vrhá pršku roztoku prudce k zemi a postřikuje listy z obou stran. Pro škodlivý hmyz není úniku. Vrtulník tak za hodinu udělá práci, kterou by 300 lidí dělalo celý den. Tváře vážné, pohľady sústredené. Porada je iste neobyčajne závažná, veď aj úloha je náročná. Pionieri v Križovanoch na Slovensku totiž v rámci pracovnej výchovy hospodária celkom samostatne na 4 hektároch. Na 3 vypestovali kukuricu, ktorú teraz zberajú. Počínajú si rozšafne. Za dospelými v ničom nezaostávajú. Lámanie ťažkých kukuričných klasov nie je veru ľahké pre nežné dievčenské ruky, ale ide o dobrú povesť pionierského oddielu i povesť školy. A to je veľká vec i pre malých pionierov. Pionieri majú svoj záväzok dosiahnuť 80 metrákov z hektára. A tento záväzok, ako sa zdá, nielenže splnia, ale aj prekročia.